Dnes je mým hostem v pořadu Jak vám dupou králíci paní Hana Rambousková, koordinátorka celostátní ankety Strom roku. Paní Rambousková, dobrý den. Dobrý den. Do tohohle pořadu vždycky patří otázka, jak vám dupou králíci. Tak jak dupou králíci vám? Výborně, ale dlouho už mi tuto otázku v tomto znění nikdo nepoložil. Dobře mi dupou. Tak to jsme rádi, že jsme po dlouhé době první. Paní Rambousková, nadace partnerství vyhlásila pro letošní rok opět anketu Strom roku. Můžete nám říci, o jakou anketu se vlastně jedná, co to je? My jsme letos vyhlásili už 11. ročník, a takže myslím, že můžu říct, že se jedná o docela tradiční anketu. My hledáme strom se silným příběhem, takže nehledáme třeba nějaký druh, třeba lípu nebo dub nebo tak, ale hledáme ten jeden konkrétní strom, který má silný příběh, k kterému má někdo nějaký silný vztah. Takže jde vlastně jakoby o to ten strom zviditelnit, aby se o něm začalo mluvit? Přesně tak, aby k němu mohli chodit lidi na výlet, aby se o něm dozvěděli i lidi z okolí, protože často se stává, že lidi třeba ani netuší, jak úžasný strom mají ve svém okolí, jaké pověsti se k němu vážou, jak krásně třeba se na něm dá vidět ta historie toho místa a to třeba, co znamenal pro lidi v minulosti, pro naše předky a co znamená pro lidi teď. A může třeba tahle anketa i nějaký strom jakoby pomoci zachránit? Může. Nám se to stávalo v minulosti často. My máme speciální kategorii v anketě Strom roku, říkáme ji Strom hrdina, a tam nominují lidi stromy, které jsou nějak poškezené lidskou činností. Častokrát už jsou třeba uhynulé, pokácené. Teď mě napadá takový příklad z Jihočeského kraje v Prachaticích. Roste na takovém maličkém ostrůvku obrovitanánský jilm, je to před základní školou, a ten u nás před několika lety dostal titul Strom hrdina. Potom dostal i ošetření, že byl ošetřen v našem projektu Zdravé stromy pro zítřek. A potom se účastnili i ankety Strom roku. Toto všechno dění kolem tohoto významného stromu mělo za následek to, že se strom podařilo vyhlásit jako památný, a tak už má teďka mnohem lepší vyhlídky, než měl před několika lety. A jak by vlastně měl někdo takový vzácný, jedinečný strom do ankety Strom roku přihlásit? Jakým způsobem? Může dvěma způsoby, buď elektronicky, že nám pošle e-mailem přihlášku, anebo potom klasicky poštou. My na tu přihlášku nemáme žádné speciální nároky, jenom potřebujeme vědět, co je to za strom, kde roste, co je to za druh, jak je veliký a potom jaký má příběh. A když je u té přihlášky ještě nějaké vyobrazení, třeba fotka, tak je to úplně perfektní, ale ty přihlášky mívají strašně moc podob. Jednou nám přišla dokonce i socha. Často nám chodí od dětí ze škol obrázky nebo nějaké výtvarné stvárnění toho stromu, a někdy přijde e-mail s krásným příběhem a i to nám stačí. A kdo stromy do této ankety vlastně přihlašuje? Úplně kdokoliv. Může to být člověk, jednotlivec, může to být rodina, obec, škola, občanské sdružení, město, vesnice, v podstatě úplně kdokoliv. A ještě bychom asi měli říci, kam vlastně ty přihlášky posílat? Tak přihlášky posílat buď na naši e-mailovou adresu strom.života@nap.cz, a nebo na naši klasickou poštovní adresu Nadace partnerství Údolní 33 a 602 00 Brno. A co čeká vlastně na vítěze této ankety, na ten vítězný strom? Na vítězný strom, právě protože to jsou stromy z historií, stromy staré, stromy, které už potřebují často nějaké ošetření, tak právě pro ně máme připravené arboristické ošetření. To znamená, že pro vítězný strom přijede firma, který strom ošetří, a to znamená pro strom jediné a to hlavní, že se zlepší jeho zdravotní stav a může to s námi být zase dalších několik pár set let. Na závěr mám ještě jednu otázku. Já vím, že v loňském ročníku Stromu roku skončil na 4. místě strom svatebčanů Strčina údolí u Nových Hradů. Můžete nám třeba říci, jaký byl příběh tohoto stromu? Přesně tak, skončil na 4. místě a je to krásný veliký dub, možná ho vaši posluchači znají, procházek po Nových Hradech, a má docela zajímavý příběh, který se k němu váže.
nebo k celému tomu údolí. Tam se váže pověst o trpaslících a panském správci. A panský správce se rozhodl pokácet stromy kolem staré cesty, tyto duby. A tento dub měl být jeden z těch pokácených, ale když zatěl do prvního stromu sekeru, tak se celá země začala třást a správcovo pavení spadlo. A toho tak vyděsilo, že od dalšího kácení dubu ustoupil a tady ten dub, který tam teď roste, měl být jeden z těch pokácených, jak už jsem říkala, a teď mu je asi 500 let a už tam roste. Tak to byl krásný závěr. Paní Rambouskové, vám tedy děkuji za pěkný rozhovor a přeji vám hezký den. Děkuju a vašim posluchačům taky přeju pěkný den. Mým hostem byla dnes paní Hana Rambousková, koordinátorka celostátní ankety Strom roku.